Tak, jdem na to. Jak to, že jsi neudělal prepa... Dobré. Bitch, please. Hoxhod initialized. Jste ne, mi zkoušíš nějaký... Jak to, že jsi neudělal preplany? Si myslíš, že jsme? Si myslíš, že jsem nějaký Excalibur Scrublord? Otevřu. Připrav si F-ko. Musíš úplně za F-kovat, úplně F-kuj ho. Úplně... Oh, posralo nás to těžce. To byl ten Excalibur. Tam jsou dva. Arriba! Říkám, kdo to zdí narazil. Říkám, kdo tu dal tu zeď? O sakra, Raven. Tam přibylo, kdyby tam stala. A ne, Raven, přímo do čela. No, přímo do ptáka. Sorry, Scrublord, ale... musel jsem to udělat. A ten frajer je tady dole. Budu ho muset odpalit. Odpal ho. Headshot. Ale už budeme mít jenom jeden pager. Takže speedrun. Speedrun and run. Musíme rychle, no mi se chce strašně chcát. Je tady, ty chceš lulat? Můžeš z toho házet kam chcát. You what? Já jsem se netrefil do hlavy. Moje střelecka mu za mě v tu chvíli opustila. Fuck! Obávám se, že mi jaksi chcipli sluchátka, takže tě neuslyším. Fakt mě neslyšíš? Yeah. Dobrý, no. Ale já tě nepotřebuji slyšet. Stačí jenom, když ty slyšíš mě a já můžu hovnit. A pak to pro mě bude zažitek, jak se podívám na, na to video. A to je nepohodné. Ano. Johnny, vem ten bago. Johnny, vem ho. Barry, co jít domů. Chci jít domů, Barry. Barry? Je pozdě, chci jít domů. Johnny, tohle video bude úplně legendární. A to otevřu zase. Škoda, no. Fuck. Říkám za to, že ten Excalibur, on se nám směje pořád. Co mi na to řekneš, Johnny? Co mi na to řekneš? Nic. Dobrá, no. Ještě uvidíš, že tak budeš srát. Oni ho neuvidí odsud. Jo, v pohodě. Oni jsou stejně Scrublordi, takže... Jsou všetci. Strašně. A frajer je na tom, na slepém místě. Jo. Já tu mám statického, takže já jsem v klidu. Takže Latres. No ani ne, já tu mám toho statického, takže to není Latres. Ty tam musíš dobře ninjovat. No, to víš, že jo. Víš, že se na to podívá, že to je to. Já jsem tu asi tři teďka, no, vedle sebe. Říkali mi čišť, a já na ně čišť. A nedali jsme si bodybag. A dali vlastně tam, na začátku. Senpai.
Dobrá práce. Senpai už nese server. Odnáším weapon. Odnášej weapon. Mám weapon, coke a zbraně. No a myslím, že to musíme vyčistit stejně celé, protože chceme co? Či potřebujeme painting, server a money. Server mám já. More money, please. Server mám já. Tam je přímo borec, no. To neuvidí. Doufám. Joj, co to je zas... To je skrablor. Já mám painting, já mám painting. To je cheeky kunt. Já mám painting. Jsi tam postavil jak vrana. Nej to nepikuje, on tam stojí jak kdyby... Jo no. Jak kdyby vyhlížel lodě připlouvat. No tak Johnny, až tohle uvidíš na Hogshoodu, na tom videu, co mi ukázal. Pozor, on vyjde tam tím s... Tak ten době. 98 nebo 99. Teď jsem vám umřel. Teď jsem se vám posral. To je nějaký jestřab, ten frajer. To je nějaký stříž, druh ptáka. Jako stříž. To je plně divné, jak to neslyším odpovídat na moje... hlášky. Painting. A vždycky to se nám dá ti odpovídat zase? Ty něco řekneš, že ti na to odpovím? A pak zase něco řekneš a já ti zase na to odpovím. Ale já už nedostanu odpověď. Já se bavím. Úplně sranda. A zas tam přišel. Musíš to udělat autentické pro to video. No však já to dělám autentické. To nevíš, ale my to pak pošlem nějaké ty nadaci a oni budou... Jak vypadá hraní pro hluché lidi, co i přesto můžou mluvit. Nevím, jak je to možné, ale... Předpokládám, že hluší lidé pořád můžou mluvit. Ne? No, jako můžou. Ne? No, můžou. Samozřejmě, že můžou. Artefakt budem potřebovat. Jo, tak si najdi tady, ale... Najdi artefakto. No, už ho hledám. Jednou by si tu tež mohl jít ty a najít to tu všechno sám. Mhm. Už budu hodný. Už nic neřeknu nikdy. Na tvoji adresu, Johnny. Mhm, Marrakeš. No. Hurá. Artefakt. Piješ nojit, artefakt. Painting jsme odnesli. Piješ. Jsme odnesli gold, piješ jsme měli. Artefakt. Piješ, dělej, piješ najít artefakt. Myslím, jsme gold odnesli. Kontejner letí. To mě potěšil. Kontejneru. Aspoň nějaká potěšující zpráva. To je fakt nejvíc, hej. Ty mluvíš, já ti odpovím, a ty už mi neodpovíš. Ty úplně prdel. Nějaký Karel Orel. Nebo fakt už ze mě mluví jenom to, že jsem ospalil. Tak vidí věci, které se nestaly. Si zavolám Gandalfovi zase. Že tady máme nějaké oko Saurona. Super. Aspoň z toho něco bude. No, tak teď z toho máme byl posraný Shadow Ray. To je Firestarter. Za 3 dny, 1 mega na payday. Problém, senior? Tak teď si to stihnu. Jo, dobrý.
tohle bylo těsně. Ano, senior senpai. Senior senpai dneska dostává. Ty vole. Myslíš? Pokud to byl nějaký reálný zvuk, který se stal venku, v reálném světě, tak je velká pravděpodobnost, že jsem slyšel velký hovno, když nemám sluchářka na sobě. Ježi, ty mě budeš teďka trolovat, že ty tam jenom budeš dělat, slyšel jsi to? Slyšel jsi to? To zněl jak Godzilla. Nice. Mě budeš trolit těžce, ty mi tady budeš teďka psát. Jo to, když splníš daily, tak obecenstvo ti zatleská. Já jsem to nečekal tehdy, jak jsem to udělal, jsem se jen posral. Jo. Wow! Wow! Nope! Ty vole, to jsou kleště tady! Hej, kamo, já se asi pohčí. Jsou kleště. Ty vole, mi se chce chcáli. Představ si, že si v kůži prostě toho Johna Wicka a vykrádáš fakt tenhle, nevím co to je, hangár vole, nebo něco, sklad. A chce se ti nesmírně chcát. Fakt nesmírně chcát, hej. Úplně... To fakt nejde vydržet. Chcát a srat dohromady. Tak to se mi chce vyčkat. Either mate? Nope. I'm not okay. I'm not okay, mate. A teď co trefil, ale teď jsi dobře zeptal, hej. Řekni mi ještě něco, prosím, Joey. Nenechávej mě v tom. Prosím. Já nechci takhle umřít. Jsem ještě moc mladý. Joey, prosím. Joey. Kde je Patrik? Kde je Patrik? Patrik tu není. Těch strážných je tady nějak moc. Ti strážní dostali Patrika. Frajer v červeném tu je u mě. Frajer v červeném dostal Patrika. Nope. Kartino. Tohle se to nejhorší, co se... To je karta od Patrika. Tak kartino. To je karta od Patrika. Oni dostali Patrika. La carto. Patrik do Francouz. Ten jeden čík z Crablord ho dostal. Chudák. Shit! Tam je Patrik. Našel jsi Patrika? No, běž dopryč. Běž. Není tam, OK. Patrika. Nikdy nenajdem. U těch kontejnerů jich je jak moc jich tam je. Tak v jednom z nich bude Patrik. Tolik jsem jich tam ještě v životě neviděl. Já ti říkám, v jednom z nich bude Patrik, 100%. Přisahám. Musíš hledat. A doufám, že se nemýlím.
Našel jsi Patrika? Frér se postavil přímo přede mě, vyšel ze zatáčky, vyjel na mě jak Porsche. A nebyl to Patrik? Dobré, to byl pos... Ty jsi zbohl Patrika? Ne, to... ne, ještě jeden pitcher máme. Dobré. Aha, dobrý. Takže máme jednu šanci na Patrika. Go, to je nějak hodně, kurva. Já ti říkám o ní. No. Braní Patrika. Bylo něco v tom předním kontejneru? No, tři. Takže tam vepředu ještě bude. To máš blbý, jak to spát? Fuck! Já přísahám bohu, že oni se tady objevují od nikud. Oni to nejsou lidi. To jsou duchové. To je Kasper. To je Kasper, ten frér tady. Kasper, the friendly ghost. Sup, baby senpai. How you doing? How you doing, baby senpai? Já už to jebu. Já k těm kontejnerům už nejdu. Už tam nechcu. Už tam nejdu. Tady jsou poslední peníze. Freeze frame. Aj. Tak. Ty jsi šel vychcát? Jo, já jdu chcát, jo, tady. Jsem rád. Moje pomalu klesající sebevědomí. Ano, nahrál si chudáka člověka a jeho sestup do šílenství. Jinak máme všechny bugly z toho, no však, z kontejneru. Jdem pro samuraje, tu nechci být. Tam není samuraj, tam je nechci Patrik. Být. Tam je Patrik. To není samuraj, to je Patrik. My ho jdem vysvobodit. Tak teď jsem se mám posral. Patrik! Patrik! Do it, cheeky scrubber. Do it, gimme. To je Patrik. Gimme samurai scrubber. Já jsem nevěděl, že je Patrik na 4 části rozdělený. Come at me, scrubber. Otazníčky. Tak já jsem viděl. Tam jde frér. To je Patrik. Vrzme mi Patrika. Bomby pecky. Poklad jammer? Poklady jammer. Jasně, že je. Budeme mít Patrika. Čiký Patrik.
Speedrun. Jedu k autu, a to hodím do auta. Ypsilon. Položím svůj. Máme celého Patrika, Pecka. Ne, počkej, já ho vezmu sebou. On chce s náma, to je jeho bracha. Beautiful. To je Igor, já mám Mwah, beautiful. Igor se konečně zhledá s Patrikem. Yupi. Absolutely fucking good. Fantastic. Tam, a? A? Sub. Scrublord. Sub Scrublord. Super. Máme Igora i Patrika. Ty vole, dobrý prachy. Tak nic moc. Ale jo, dobrý. Já přísahám Bohu, jestli teďka dostanu peníze z karty, tak já normálně zavolám tomu Gandalfovi a požádám o 81 prstenů. Já si normálně přeju. Teď byste vidět co, že? Hej, tam budou many. Tak na tohle nemám co říct. A